Jo! Jo! Výborně, Joši, balon! Výborně, Joši! Já nevím, kam se musí, no. Čekni to, vole. Ježišmarja! Jirko, dobře, jdi to tam. Jo! Jo! Ty pozor! Jo, nepovíc. Piču! No, no však tak to dělají jiní lidi. Tak sakra, jo, ale tak když kurňa nechce, tak co máš dělat, jako, chápeš, kvalitě, že to má pak hezčí a všechno tohle. Že aj ty chlupy všechno vidíš líp, kurňa to máš rozmazaný. Na terase ho budeš mít? Já si myslel, že ho chceš dát tam do toho rohu.